Ahoj, ahoj, já vás zdravím do takového speciálního videa. Jsem tady s přísavkou. Čau. A budeme hrát v uvozovkách hru Dobyvatel. To je Liga přísavky. No. Já jsem tady za největší lamu chobota. A jdeme na to. Jak tě teda najdu? No, teďka vytvářím tu místnost Jo. a jaký tam dáme témata? Dáme tam všechny témata nebo jenom nějaký vybraný? Nevím, no dal bych nějaký vybraný asi. Tak já ti budu číst, co tam je, jo. No. Takže národní historie, No, to ne, třeba zrovna. mezinárodní historie, jo. Ne, pro boha. Národní literatura. No, to vůbec. Mezinárodní No, to víš, literatura. jo. Ne, no. Národní umění. Ježíš, má to nějak rozšířili, ne? Co Nevím. tam sam bylo? Jeď dál, to nechci. Mezinárodní umění, takže asi taky ne. Sport. No, to tam můžeš dát. To je sice tvoje parketa. Konečně. Národní geografie. Jo, to tam taky dej. Mezinárodní geografie. Taky. Matematika, fyzika, věda. Jo. Chemie, biologie, Jo. každodenní život, jo. Jep. Je další, fundál, blablabla, Já jsem se teď vytvořit. zapatlal ruce od mandarinky, takže to budu muset Ach, nějak... jo. Co se jde za tím Hodí do těch holoupal? duelových No, místností, jasný. nebo co to je? Vstoupit. Tak. Asi vezmu tohle. Kapalamda. Jo, tak jsou ty čísla, jo, budou. Cože? Že teďka budou ty čísla. To kolo, jako vy. Nevím. Tak ne. Můžou. Už to je sračka. Cože? Ne, tak agresivní ty vole, by tam všechny sežrali. No teď jo. O to by šlo. Tak, já už snad budu schovaná. Trapný. To teda. Takže by teďka byla ty čísla. Jo. To je jasný, jo. Ale Ne. měl jsi to rychlejš, no. To je fakt super. Jo. Jo, tisíc, aha. Jo, No, já jsem to taky posrala, že jo? no jo. 150 tisíc, tisíc, ty. Ach Já jsem jo. dal kolik milionů, víš? A jsem říkal, to je nějaká divná číslovka, ty jo. Jo, takhle. Jak jsem nad tím přemýšlel, ale... Vůl útočí. Nevím, Yes. byla jistá, jestli CE nebo No to já jsem CS. viděl, že ty to budeš vidět, tak jsem... Čula. Tak to je... LOL. LOL. Ach jo. LOL. Já útočím, nebo co? Ne, ty útočíš. Jo, tam máš dole ty barvy. Ty vole. Nějaká To dobrá. nevíš? Nevím, no.
Kdybych to viděl, tak bych to tam dal. Machine. Tyjo, to je laker. Vím, no. Tak přemýšlel jsem nad tím samozřejmě. No a už vede. No, no. No skoro. Ty budeš. Čerstvá mléko. To neslyšíš? Mm-mm. Už jo. Ty jo. No ty vole. Jsou vždycky úplně přesně mezi, ne? Vůl útočí. Čula. To fakt nevím. Koukal jsem na něj úplně, ne? Úplně cože, ty. Hej, co ty tam máš za to ocenění? No, jsem jednou vyhrála, jakoby. Tam je prostě taková, jakože... mini hra, nebo jak prostě co nějaká je hra. Získat zlaťáky, to je asi k ničemu, ne? Tady turnaj tam je. Hmm. Jo? A tam prostě hraješ, jakoby, základní kolo, tam musíš asi čtyřikrát vyhrát. Pak tam jakoby čtvrtfinále, semifinále, pak jdeš do finále, já jsem to vyhrála celý jednou. Ale prostě šprdnou. Cože? Nic, nic. Ne. Zakládáš to? Jo, už to je vytvořený. Jsem se málem připojil k Radce, co má ráda zadky. Ježišmarja, ty takhle úplně útočíš na mě, jo, zase. Ne, lajnu. Neútočím. Ale útočíš. Jsem si v té minulý řadě uvědomila, že to, že jsem měla zaútočit na ty tvý věže. Buď to mohla vyhrát třeba. Počkej, ty se s kým dostala? Ale on nějak v posledním kole to snad jde nějak udělat, ale nevím. Mhm. No tak kam asi můžu jít? Fakt jo. Vím, ne. To vůbec nevím, jo. Jsem to nikdy neměl, víš co? No, už dvakrát. Ježíš, vyberu to, víš jo. Ostatní tři neznám. Ty vole. První století. No jasně, to byli odborníci v tu dobu největší. No teďka strašně vyhraješ. Třeba ne. No, třeba jo taky. Jo, bychom to nevěděli. To jo, no, ale to je strašně dlouhý. Tak
Ježišmarja. Já jsem nejdřív chtěla dát 50, ale pak si říkám, bylo by to nebylo hodně, tak jsem se mnou smazala. No to jsem úplně vřítí, ty vole. No na co asi zaútočím? Sakra, jsem si myslela, že to nedáš. No, já taky. Jak tam vědět? LOL. Jsem nikdy nehrál. No, snad jednou. Ale nebavilo mě to. Hej, no, jsem úplně v říti, jako. Je odplata za to minulý kolo. No to budeš vědět. Ty vole, nevím. No, No, a Bosna. přemýšlel jsem nad tím. Já ne. No. No tak jako, nic jiného mi nezbývá. No, Bude má. cukrový stíny, to by byl pravý rum právě. No to právě není. Jo, mám 100 navíc. Takže to už tě stejně nedoženu, takže to je jedno. Ježiš, to jsem nikdy neuměl. To máš všude MK, to je nejvyšší. Nevím. No a mám po věžičce. To není fér. Že by? Tohle? No tak, to seš laker. To teda. To je úplně jasný, že jo? Proč jasný? Nevím. Pardon. Dobytku. Ty vole, co já vím. Tak to jsi lakér, ty. Je vidět, že to znáš Brně velmi dobře. No, tam jsem nikdy nebyla. Ty věže? Nikdy. Lama. Tak. Fundalukatán. A já ti tady nevidím. No, už tam jsem, ale. Je tam něco napíšu do toho chatu? No tam píše, že musíš mít 10 nějakých Jo. VBD. No, to nemám. Dám všechna témata. No, to bude ještě horší. Třeba ne. Máš to tam? Já bych to zase natypoval všechno, jo. Opičáku. No, se učím od zkušenějších. No a už jde po mně. Cc. Že Ty to je vole, otázka, že bych se z toho slabě pobudil. zelenou. Slabě Celkem vyblitou. nechutný. Já jsem nevěděl, kterou.
Lakr! Lakr! Oba jsme tam byli, ani jeden to nevíme. Já jsem tam nebyla. Ne? Tak já vím. No už zase, už mi zase chybí jedno. Cože? Aleluja! Aleluja! To bylo o 5 setin, tyjo. Vyberu oblast, samozřejmě. No a to je dost. Ty vole, jsou otázky. Víš, to bych postavil já, ty vole. To jo, ty vole. Bych postavil něco jinýho. Si myslím. Tak, no už zase vede. Perchant, neboli parchant. Jdu po bodech. Jsem to bral plzeňský, jeho český, středočeský a pak jenom jsem říkal, ty doufám, že to poslední to bude. Jsem dal moc. Tak já ty hory vůbec neznám. Tak jako snad víš, kolik má Sněžka, ne? No nevím, 1400 nebo 1600. No tak když si dala 1550, tak to asi ty nebude město pod ním. Nebo. Hej, neber mi to, to je moje. No ty vole. Jdu sám v prdeli. Cože? Železobetonovou stavbou, jo? Jsi tam byl? No jo, to já nevím, že je železobetonová. Nemáš tam chlasta, tam máš se koukat taky kolem. Aleluja. Okay. Už to jsou sračku. Hej, to není fér. Ach jo. No seš na řadě. Jasně. To budeš vědět. Ach jo. Ach jo. Můžu zkus zautočit na věž. Tak jo. Teda si to anglické dramat bude našel ke komedii. Kurva. No, ty vole. To vědět, ty vole. No to je takový laker. To je tak... to mi něco říkalo. V buzuluku, v buzerantu, ty vole. Ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Tak. Co je? Nic. Tohle pěna poznává to vždycky utek a něco. Ty vole, co to je? Takový čudíček. Já nevím, co to je. Někdy... Klubná míra. No je jako, že se to může ulovit. No ale, to jaký to došlo? No tak já nechodím na ryby. Já nechodím na ryby. No vidíš, jak jsme to zvládli, všechny témata. No, plný hovno vím. No hlavně, že jsi věděl defekaci. Já stejně něco také překliknu rychle. Jo, počkej, ono mi to snímá jen ten obrázek, jo.
Tak dobrý. Tak super. Je to 50 korun. Místnost vytvořena. Když pak ti pošlu jeden dort, co pekla jedna holka. A potom, co to vidíš, řekneš, že peču nádherný dorty. Je, svítí, toto svítí. To nevím, že to víš. Já jsem přemýšlel, že jsem byl o chomůrek. Cože? Přímo. Pak dá laker. To vím. Protože Mossad je na tohle úplně nejlepší. Já co to, jo. Počkej, půlka, aha. Já právě myslím, že to je půlka z 800. No mě, že jsi atletil. No a co? No, už se zvede. To je nesmysl. No, má to dřív. A je tam jeden. To je nějaká orlice nebo něco takového, ne? Nebo ty tam seš. Nebo prase. Jakože ty. Ne. No a Zeta. Ale stojí za to. Správně. Tolik. Tam se že mi. Teď dneska mají snad, no nevím, 300, nevím, já nevím. No, nevím. Hej, ty mě vždycky úplně rozsekáš. No. Nevím, jak museli ukazovat penis. To nevím, já jsem to nesledoval. Mě moc penisy nezajímají poslední dobou. Nelži do videa. No, ty jsi mě úplně spletla. Jasně. My jsme oba imbecilové, to nevadí. No to ty budeš vědět. Ty vole, nevím, rozhoduju se mezi dvěma. No už jsem hlasoval, tak... Dobře. Ještě to Warner Bros. Jsem se... Ty vole. No, to je šprt. Ne. Ale jo. Zase jsem prohrál, to není fér. Můžeš mi zautočit na... Dobře. No, králíčci. Tak to je snad jasné, ne? Že mají hodně, hodně spermí, to asi nebude, ne? No, bude asi. Počkej, ve druhé světové válce. Je první, ne? No, tak právě asi to ve druhé válce, že jo?
I když. To vůbec nevím, ty I mám když. připraveny. No, jo, už. To jsem taky nad tím teďka přemýšlel. Ještě jsem to tam dal, ještě jsem. Jo, 1300 bodů. Přetej. Jo, jsem dobrý. Můžeš? Můžu? Ukážem, že my už nahráváme 25 minut, tak dáme poslední hru. The last one. Ježišmarja. Rozmnožování. Jsem zdravá, jak ti to půjde. Orlík má největší objem, ale rozlohu má lipno. Izák a Bůh a Newton, ty vole. magičky. Tak určitě. Dobí. To jsem udělal sračku. No vidíš. A už vedeš. Ježišmarja, já nevím. Ježišmarja. No. Yes. Ne, mi tam chybí nula. No. No prčinc. Teď zaútočíme. Here. Tak ty vole. No, jsem si říkal, že by to bylo Chicago, ale nevím, jestli to je zrovna, aby to nebyl chyták, že No. by to bylo v jiném státě. No, to jsem si taky říkal, ale... Tak jsem Tohle, říkal, že... máš celou mapu. No a to já jsem měl předtím dvakrát. Teda ty jsi měla. Víš, co to je? Neznám. Taky ne. Přibude mi stovička. Nebo ne? No, jo, bez mnou hodnost. Ach jo. Na tu. Tak na co zaútočí? To jsem někde slyšel, Kalista Evropa, vůbec nevím. No já taky, no. Vůbec nejsem tak chytrý, jako. Mně se vyplo nahrávání, omlouvám se, ale jelikož jsem tam omylem kliknul na něco, tak
se to teda vyplo. Každopádně se s vámi rozloučím. Pokud se vám to líbilo, tak pište, sdílejte, lajkujte a možná natočíme i nějaký další díl. Takže se mějte krásně a ahoj! Čau a u.